V minulém díle jste viděli. A teď pokračujeme. Feels good man club, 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 feels good man club. Já bych fakt chtěl jít do pitu na Lollipops koncert. Doslova, představ si, jaký circle pit bys mezi těma desetiletýma holkama rozjel. Ty krávo, to by byl normálně, Wall of Death bych tam udělal. Ska a yeah. 80 hodin PTHz. Ty vole, jak jsi to zase... Já to nechápu. To mě... Co jsem udělal? Já sidestepoval, kde byl. Co to zase je za VIP opening, chat? Ještě, že VIPové mají tolik peněz. Klasicky VIPové mě tady budou držet do 5 do rána a pak mi řeknou Lolando, už můžeš jít spát, Vojko. Co dělám? Ty vole, co furt dělám? Kurva, já se zítra tak vožeru s tím Radovanem z čistého zoufalství z téhle hry. Co mi? Nenávidím. Nenávidím to! Mimozemšťané, já tě vidím! Ty vole, já to jebu, ten full jump. Já, to není možný! Já to narvu prostě do skurveného stropu, ty vole, to je tak těsný. Yes! Konečně ty kofo. Ty personal best! O můj bože, tohle je poslední skok před těma dolama. Ani jsem to jumpovat víc, no. Oh, saved. Jaj! Já to jebu! Kámo, ten strop je tam tak na hovno danej. Já to jebu, ty musíš dělat dvojitej ten skok, jinak to prostě nestihneš. Ty vole, přesně jsem věděl, že to tak dopadne, kurva, když to jebnu doleva. The next day. Tak, mám 17 hodin odehráno, 31 000 skoků a jsem v prdeli. To je skvělý, bomba, fakt super, super. Ty vole, fakt tohle nehrát, ty vole, všechny ty dny v kuse, je za trest. Já nemám slov. Já nemám slov. Já jsem to ztratil tu hru. Elijahs má personal best 90% mapy a má na tom 46 hodin. Super. To je skvělý. A já nejsem schopný teďko přeskočit to, co jsem skákal před hodinou. OK, skvělý. Tak, dobrý chat, jsme zase na začátku. Tyhle ty prostě streamy jsou k tomu, abyste objevili buď skvělou novou hudbu, anebo sračkovou novou hudbu. Ale rozhodně tady společně neobjevíme progres. Čau Vojto, kolikrát spadneš úplně dolů, tolikrát si dneska vyhoním. Wow. Těch samých 5 songů, lulv. Doskoč tam! To snad ne! Ty vole, já tak nenávidím ty schody. Zase tahle ta část. Fuck my... Prostě, můžeš mi říct, ty vole, proč to je tak stupidně udělaný, tahle pasáž? Vyloženě, prostě sadisticky, hloupě, degenerátsky udělaný. Jaj, no j... No jaj! Dobrý. A ty kokot, skoro! Oh, personal best! Tady máš dvě kovboje, když... Juhu! Ty vole, jsem se málem praštil o tu ampuli a spadnul bych dolů. Co ti jebe? Tak byl tak neuvěřitelně nasranej. Jo. A tady let, myslím, že se, tady se myslím dělá taky full jump doleva. Ale nejsem si jistý. Jo. Tohle z toho by mělo být nějakých 50%, ne? To je 50%, chat!
No jasně, já to věděl. Kurva, teď jsem tak nasranej, ale klasicky se to muselo stát, ale tak jako novej personal best 50%, no. Ne, zas ta lampa, ta žlutá č... Jaj, no jo, no jo. Real deep. Ty vole, já se nemůžu na to soustředit, já si furt představuju ty sprchy a těch 18 ptáků. Manky. Já jsem... Tady je fakt nějaká divná gravitace nebo něco? Já nemůžu ani vstát, já ani nemůžu vstát. Já jsem debil. Mě vždycky ten pád tak vystresuje, že zapomenu, že to ještě můžu recover. To je ten důvod, to skočil moc. Kurva. Prosím, znova do továrny. Prosím, chtěl bych jenom znovu do továrny. Byl bych moc šťastný. Yes! Ne, no, takovej kousek, tady musí být fakt ten jump malej, ty vole, ta gravitace tam je úplně v... Je to zrádné, to prostě hraje si to s tvými myšlenkami. Co to zas bylo? Yes, yes, jo. Jo, vyjde to, dobrý. Ty, ta gravitace je úplně v prdeli tady, to musí být fakt malinkatý. Ho! Ty vole, ta gravitace je tak kurevsky nízká. Ale OK, ale to není špatný pád. Ho. Let's go. Já jsem kokot. Do prdele, tak ta gravitace mě teda teď moc nepotáhala za lulánka. A jsem rád, že jsme dneska udělali tenhle progres do té továrny, protože jinak bych už fakt, ty vole, byl na hraně toho to celý vzdát. A já to vzdám!